Dobrá, tohle si může každý přečíst. A jdeme do kapitoly číslo 7. Ty to tam problikuli, ani jsem neviděl název té kapitoly, ani se nemačkal. Tak o pár týdnů později. Is everyone ready? Yes, everyone will be there. But how are we to pray and contemplate like this? I don't dare even to send my choir out there. We shall get used to it, all of us. We must be thankful for all of this, for each noise, each face that disturbs us here. Jo, tak si trošku stěžovali na hluk, že jak mají vlastně meditovat, modlit se. The way it's done, the way I was taught to do it. I value your enthusiasm, my dear Mason, but so far we're only cleaning up. I haven't even considered hiring a master builder yet, neither you nor anyone else. May I show you some drawings? By all means. Jo, takže tady už vlastně ten Tomb Builder představil plán, nebo představuje plán tomu opatovi, který teda zmínil, že zatím jenom proběhly uklízecí práce, aniž by teda ještě nikoho najal na ten, na tu rekonstrukci, jo, tak tomu už připravil zkrátka plán, je jasné, že to bude dělat. Takže máme teda nějaký plán toho sekce, jasně, elevation, to jsou jakoby ty úrovně a floor, to je ta podlahová část. When we walk around the site, we mark where the walls will be, the pillars, the doors and buttresses. Now for that, we need a plan like this, to tell us where to place our pegs and string. Is this how birds would see our church? Exactly. Jo, přesně takhle to, jak ptáci vidí náš kostel. Jo, ještě malá pauza, já musím vypnout. Teda chci vypnout ty hlášky. OK, jdeme dál. Sekce. Tak jak nám to popíšeš, Tome? The cathedral with the front wall torn down. You would see it like this. Interesting. What's that coming out from above the entrance? Aha, takže to vypadá, že z toho udělá jenom jednu věžou. Jednu věžou. Jedno vyžatou, já nevím, to nic, katedrálu. Takže to je nějaká základna. The nave will be about 32 feet high. Will appear even higher. Cože, to bude nějaký velký, 10 metrů vysoký. Well said. A chamber worthy of God. Je, to bude ta kaple. A věž? I thought so, but why is it right above the nave? Shouldn't it be closer to the transept? Oh, don't be fooled. The tower is, of course, farther back, but one cannot show depth in a drawing. Ah, of course. How high will it be? No, jak vysoká bude? Tři halvé, co to je? Jo, takhle. Jak bych chtěl, aby byla vysoká? No. How high would you like it to be? Not looking for another. Já se nehledám další babylonskou věž. Něco uprostřed. Něco uprostřed, tak to jo. Let me know when you've well, first I have to decide if you are even the right man. A jo, jasně, teprve se musí rozhodnout, jestli jsem správným mužem, teda ten Tom, jestli je správným mužem. Tak se podíváme ještě na ty úrovně. Imagine you're standing in the center of the nave, looking at the wall. This is what you see. Are those windows? Right, but that's not all. Arcade. On the first level are the pillars of the arcade. They're joined by arches making up the bays. Through the archways you can see the windows in the aisle.
Já myslím, že takhle to stačí asi k tomu. Ne, tady se nechtěl. Já chci ven. Jak se dostanu ven, prosím? Musím to všechno vidět šestkrát, nebo co? Jo, já to musím všechno prolínout. Shall I go on? Yes, of course. I was just thinking. Keep going. Any further questions concerning the gallery? No. Takže tam je galerie. The bays of the arcade will all be handled equally, spanning the length of the entire building. Takže arkádie máme vymyšlený, tribuny jsou vymyšlený. Ještě nějaké klerestory. Jo, to jsou ty okna, asi nějaký vitrážový či co. Pěkný. No, jak dlouho bude trvat to postavit? 8 až 10 měsíců se 6 zedníky. 15 let se 3 zedníky, tak to je masakr. No, ale není se co divit. A já mu dám tady 6 masons. Well, that depends on how many people you employ. Přesně tak. Záleží na tom, kolik zaplatí. Masons, you could build the whole church at once instead of working from east to west. That might take 8 years, maybe 10. A stejně krása 8 let. Fantastic officials had your ability to think ahead and calculate. Go on now, show me the rest of your drawing. Já už ti nechci ukazovat ani to malovánky. Už jsme viděli. Už jsme to viděli všechno, ne? The clear story makes up 2/3. It's important that the wall is well proportioned to hold and... Prosím tě pěkně, už jsme to viděli, ne? Co jsme ještě neviděli, co se nepopsal, já to musím všechno projet, jo. I haven't told you everything about the floor plan yet. Jo, já zase ti neřekl všechno o podlaze, no tak mluv o podlaze, prosím tě, tady. You can see the transept. I noticed, yes. It is remarkable how much you can reveal with so few lines. Thank you, Father. No, tak... If you have no concerns regarding the transept, I would like to move on. By all means. The chancel will have 4 bays. I understand the chancel is very important. You can read my mind. To musím proskákat tohle. The bays on the left, it has 6 bays. 2, 4, 6, no. No, už to stačí, ne? I see the transept is 2 bays wide, so it will be 12 in total. It does look splendid, but isn't that rather small? Drew the money. No, jestli si může dovolit postavit to větší schválně. I have trouble affording it at all. The king grants us timber and stone and wool from Shiring's pastures. But only God knows if it will be enough. I don't suppose you have any idea how much this would cost. 3000 nějakých liber teda. Pesimisticky a optimisticky, no more than 3. Ale bude optimisticky, vždycky jsou nějaký více náklady, takže bude optimisticky. Vždycky je to v těch zakázkách. It would be no more than £3,000. I spent the last few weeks working out the annual income of the priory. Here's the answer. £300 a year. And we spend every penny. Jo, to nezaplatíme životě snad. So, I need to find £200 a year. It doesn't sound so bad when you put it that way. You really want to build this cathedral yourself, don't you? Yes, Father. I want you to appoint me master builder. Why? No, proč? Proč chci, aby mě určil tím hlavním zedníkem, zednářem? Protože chci zcela využít mé zkušenosti, nebo procvičit. Aha, protože jsem viděl, jak to šlo špatně. Bude to krásný, protože to dává... Přesně tak, význam v životě člověka. Tak to dám jako odpověď, to se mi strašně líbí tohle. Because he wants to teach people all. Ano, ale, ta krásně odpověděla, ta je nejlepší. Poslední otázka.
would they see crowning the tympanum above the entrance? One of Judgment Day to teach people to be good? Or one of Paradise to remind them of God's mercy? Show them hell, so that they're afraid to do bad things. I'd rather see these animals. Do kostela, ukáž jim peklo. No. Jo, takže mami tam buď uděláme warn them, upozorně na soudný den, anebo připomením boží milost. Já myslím, že boží milost je jasná. To je naprosto jasný. Přesně tak, ukážeme jim nebe. This is quite exciting, isn't it, brother? Let's not get ahead of ourselves, Francis. I'm just glad that I can be a part of this. In the past year, I was often afraid that my involvement in politics might turn out, well, let's just say that I'm glad that I can still be by your side, Philip. And for that, I thank God, and I thank you too. Papa, will there be statues inside? No, sochy vlastně. Budou tam sochy uvnitř. That's enough, children. Už to nechci řešit. Jo, ok, dobrý. Co dál? Briar. Yes? My first wife, Agnes. She died without a priest, and she's buried in unconsecrated ground. Sometimes a man builds a chapel, or founds a monastery, in the hope that in the afterlife, God will remember his piety. I just wonder, do you think my design might serve to protect Agnes's soul? God no longer asks for blood sacrifices, for the ultimate sacrifice has already been made. But the lesson of Abraham's story is that God demands the best we have to offer, that which is most precious to us. So you must ask yourself, is this design the best thing you could offer? To bylo zajímavé. Except for my children. Yes. Then rest easy, Tom Builder. God will accept it. Moc pěkný dialogy. A to jsou hlavně takové dialogy, které ani nemá moc cenu překládat, oni úplně neposouvají jakoby ten obsah toho příběhu, ale ten příběh samotný, ale jakoby je to poměrně, řekněme, inspirativní, co se týká toho obsahu obecně, že jo. Tak, dostali jsme dokonce kontrakt, takže super na začátek, hned máme kontrakt. Takže, Philip Gwynnett, zastoupení Kingsbridgeského opatství, tímto určuje Toma Buildera jako hlavního stavitele pro konstrukci katedrály Kingsbridge. Opatství poskytne 200 nějakých liber ročně, které budou zcela využity pro materiál a pracovní sílu. Ta rychlost stavby bude upravena podle toho, jak budou plány schváleny opatem a tak dále. Podepsaný Philip Gwynnett, ten zbytek nebudu číst, jenom v rychlosti může tam vlastně bydlet a stravovat se. OK. Wow, to je super, základy dělají, úžasný. Jo, to jsou ty stáje tady, vlevo, jo, už to poznávám, vzadu je hřbitov a řeka, jo, perfektní. Dobrý, já jsem teď vlastně ten malej Jake zrzavej tady, takže to bude ta moje úloha v tuhle chvíli. Mně se líbí tady unfriendly monks, nepřátelští, nebo úplně, ne, jako nekamaráční, než byli nepřátelé úplně, ale jako nekamaráční, no. Tady matka, no, podívám se tady všude, co půjde. Stables. No, kde jsou všude koně. A tady je teda ten opatův dům, ten jako jeden z mála tam zůstal nedotčený. Podíváme se tady na ty mnichy. A nemám je rád.
Díra v zemi. Jo, Tom říkal, že to trvá mnoho let postavit katedrálu, no tak vůbec se nedivím. Jo, to je díra v zemi, to už jsme taky viděli. Co matka, matko? Jack, do me a favor and give Paul these herbs, will you? A jaké bylinky máme dát Paulovi? Paul, já mám ti bylinky. You don't like monks. Well, it turns out not all of them are bad. Jo, ne všichni jsou špatní, jo. A že na tohle, to je jako hajzlík. Careful before you trust any one of them. Well, your son already trusted me. Oh yes, I know that the builder is not his father, and I also know about... Jo, teď vlastně říká, že jí zná. Throw you out of Kingsbridge. Witch. On je chce vyhodit, bože, za čarodějnici. There he is. Ale opat s Tomem. Give her a prior the welcome he deserves. Oh, you know, I am oslavil opata. Prepare to raise the bell. Make the prior proud. Well, make the prior proud, jako make the prior great. Bude se takový, to bude dobrý. Tak, dostali jsme od matky nějaké belinky, které mám dát Paulovi, takže je takový ten mních vlastně na začátku, u toho, jak vybírá mýto. Já si ještě projdu, co je tady dalšího. Tak, tady ještě, jo, tady je Alfred. Kdo je Alfred? Jo, to je tomu syn vlastně, dobré. No Tome, co mi řekneš? Jsme se s ním zkamarádili, dali jsme mu jídlo minule. Je supervising, takže... He asks me things and I can say yes or no. Dohlíží na to, na práce. Se ptá, jestli jsem mu prozradil, že měl s tím jako potíže. Já řeknu jako, že trošku jo. Right. Tak ne teda. Já můžu mu pomoct, jo. Jo, nebo si můžu dělat, co chci, jasně. To je fajn, to mám rád, když si můžu dělat, co chci. Ještě něco tady na prozkoumání. Nevypadá to. Stable jsem byl. Tak já jdu na stezku a dojdu k Paulovi, protože tam bude... Tam mám předat bylinky. Čau, Paule. Co je tady všechno pro lídnutí? No vlastně jenom ten Paul. Dobrý den, bratře Paule. Day boy, if you see your mother, tell her the pain's gotten worse. A jsem zhoršila bolest trošku. Take her up on our offer now. A se bolí ty nohy. Get as old as I am, boy. 'Tis not natural. Jasně. Pole, tady máš bylinky od mámy. This is from my mother. Oh, bless her, boy. Whatever Remigius says, your mother is a saint. Přesně tak, cokoliv Remigius říká, tvoje matka je svatá. Ty ohle, ty tam postavili něco vzadu úplně kostel. Is that the bell? Oh, nice. Super. Bell without a cathedral. Your father certainly had strange ideas. To je symbol, prostě zvon je symbol. What's a bell? On ani neví, co je zvon, on se ptá Jack, co to je zvon. Ježíš, to je ta aliena. Ta, co utekla z toho přepadeného hradu. Oni se znají. I remember you. Jo. You're the boy with no father. Actually, I have two fathers now. Teď má dva otce. Is that so? Yes. Tom Builder and Jack Sherbug. I thought you weren't the Builder's son. Well, I am now. I have to say, Prior Philip told me there would be a lot of sheep here. I can see he wasn't exaggerating. You know Philip too? I do. He's the reason I'm here. Aha, takže ona přišla kvůli Filipovi, že jsou tam vlastně pastviny ovcí. Probably won't have to look for him for long. All right. Thank you.
Jo, to je zase z jiného pohledu, ta stezka. Tady jsme ještě nebyli, neviděli jsme to tady z toho pohledu. A je to tady. Že to bude ten zlej blonďák. Ten Hemley. Asi jo. Co? Budeme je pronásledovat? To je ten William Hemley, to je ten mladý blonďák, ten, co vlastně přepadl to, ten hrad. No, a co tady ten biskup? Pálí nějaký své plány. Ten je pěkně zlej, nemám ho rád. Myslí jenom na sebe. My bishop, William Hemley, has returned to see you. Send him in, Timothy. We have much to discuss. To byla rychlá kapitola. Super. Tak co jsme udělali? Dali jsme optimistický odhad nákladu na konstrukci té katedrály. Pro vlastně ten vchod jsem vybral, nebo respektive pro nějaký tympánum. Já přesně nevím, co to je tympánum katedrály. Jsem vybral obrázek z ráje. Nikdo nezjistil Francisovo, to je bratr toho Filipe, Francisovo zapojení do té konspirace. Jo, Lady Ariana, proč přišla si promluvit s Filipem? A Bishop Valerian, ten biskup Valerian začal něco cold pick, aby se dalo říci, proti Kingsbridge. No a dokončili jsme knihu 1. Fantastický, super. Super, moc pěkný příběh, musím říct, v té knize 1. Je to takový jako rozjížděcí, já z začátku jsem trošku se pral s ovládáním, trošku jsem se snažil chápat ten příběh, ale myslím, že se mi to podařilo. A ve finále, v té druhé části tady té knihy, poslední kapitoly, to už měl celkem rychle. Takže kniha 1 za námi, hodnotím 10 z 10, fakt super, jdeme dál. Next time on the Pillars of the Earth, find out what happened to me and my brother Richard after the siege of our father's castle. What will the future hold in store for Kingsbridge? The Pillars of the Earth, sowing the wind. Dobré, kniha 2, continue. Kapitoly 8 až 14. Už jsem sadek, že to musím někde dokupovat. My name is Aliena of Shiring. I'm the daughter of the Earl Bartholomew of Shiring. At least, I used to be, before my father was arrested for conspiring against the king. And a man I had once refused to marry took control of everything my family had ever owned. Including ourselves. Where's the girl? She is where you put her, you fiend. Once the king finds out. Here's the key. Now go get her. I'm starving. OK, takže jsme se dostali do fáze, to vypadá, že je tady nějak obléhan ten hrad, zámek. Což je část příběhu, který jsme tam vlastně neměli. Tak, a co můžeme tady, hrajeme teda za Alienu, to jsme ještě nehráli, to chci říct jako první věc. OK, jo, tam mě nahání trošičku. Why am I fooling myself?
There is nothing left. Nic jí nezbylo. Please, you mustn't make him wait. Co, kam můžu jít ještě? Já vidím, že tady nahoru, někam jdem na žebřík, že bychom se dostali nahoru. What's taking so long? Já tady nemůžu, jo. Ty, on je zmácený. On je zmácený normálně. Of course. Why would I be? Dear God, did he hit you? Well, I suppose he's getting more daring now that his father is about to see the king. This is taking too long. Go get them. Right. M'lady, I must ask you, do not provoke him. Not yet. Jo, říká, aby ho neprovokoval. Asi je pěkně hajzl ten William. Jak je bratrovi? Did you get weapons? Zeptáme si, jestli máš zbraně. Yes. Výborně, schovali za zdimi. Je propíchnem všechny. Hledej červený kus oblečení. To je svině, právě jsem si vyčistil meč. OK. Tak, dobré vidět, že mám nějaké zbraně k dispozici, případně. Tak co chceš ty svině? With your face. Your arrogance makes you ugly. Did you know that? To je hajzel. You reap what you sow. Oh, there are a few things I would like to sow with you. She didn't mean it. Your father will be the new earl soon. This castle will be yours. Já ho zastavím, tam ten Matthew za mě mluví. Jsem ho zastavil. Že já můžu mluvit sám za sebe. I can't speak for myself. Yeah. Oi, Walter. Looks like the princess needs a servant to do her talking. Can't imagine why I ever wanted to marry that ugly boar. A real lady. That's what I deserve. Maybe even Empress Maud. Yes, I'll marry the empress, but I will keep on fucking her. Jo, tvoje slova mě nemůžou zranit. Your words cannot hurt me. Přesně tak, takový sviňák. I won't. Se neudrží. You have no say around here anymore. I am still the daughter of your earl. You're a common whore, that's what you are. Cože oni nazval čupkou? Oh, how you must enjoy your revenge. You're just getting what you deserve. All this just because I wouldn't marry you. Shut up. Shut up. You are a sad man who knows nothing but cruelty. God shall punish you for this. Co se tak Bůh ho potrestá za to, co udělal. You announced our wedding and made me the laughing stock of the entire shire. Stop, both of you. Go outside, girl. Walk it off. Cože, já bych měl jít pryč? Ona by měl vypadnout. On mě nás vyjazuje normálně. Hey, tell the bitch, řekni ty... Kurve. Takže oni nás vyhodili z našeho vlastního hradu. Dobré, no, tak oni si ho přivlastnili, bude muset jít. Jo, ale ještě po mě chce, abych donesl nějaký jídlo, dobré, no. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.